Vítám vás tady všechny na dnešním vítání občanky. Dovolte mi, abych vám představila pana starostu obce Radomíra Střížku. Pane starosto, představuji vám tyto děti. Jsou to Sára Rendukulová se svými rodiči, Bařinec Anděl se svými rodiči, Adélka Procházková se svými rodiči a Tadeáš Procházka. Vážení rodiče, prarodiče, sourozenci, milí hosté, vítám vás na obecním úřadě ve Zdechovicích. Sešli jsme se, abychom přivítali nové občánky mezi nás, Zdechováky a Spitováky. Vaším dítětem přibyl do naší obce nový občan a ještě hodně vody uteče, než se naučí všemu, co správný muž či žena mají vědět a umět. Hodně bude záležet na vás, jak své dítě povedete, kolik mu dáte pocítit své lásky, čemu všemu ho naučíte a jak nároční k němu budete. Toto a ještě mnoho dalších okolností rozhodne, jaký to bude člověk. Zda bude ve svém životě šťasten a zda bude i zdrojem dalšího štěstí a hrdosti i pro vás. Vážení rodiče, nezapomínejte, že od prvních chvil vás pozorují dvě bystré a vnímavé oči, které budou napodobovat vše, co od vás uvidí, či co od vás uslyší. Budete-li mít někdy pocit, že vaše dítě je ještě malé a že nemůže mít ze všeho rozum, mýlíte se. Mnoho podnětů si už od těchto chvil vaše dítě natrvalo ukládá do paměti. Milujte své děti, ale v jejich zájmu si uchovávejte i autoritu. Vaše dítě vám kromě jiného přináší na tento svět hodnotu, na níž často rodiče zapomínají. Věčnost. Ve svých dětech každý z nás žije dál. Životy našich dětí jsou pokračováním životů našich i našich předků. Vážení rodiče, dovolte, abych vám popřál hodně zdraví, pohody a radosti a vám, děti, abyste navždy milovali své táty a maminky a abyste šťastně vykročili do života, který na vás teprve čeká. Vážení rodiče, dovolte nám, aby i žáci školy se stali sudičkami dobré nálady, pozitivní energie a zdechovského kořenectví. To znamená, aby zapustili ve Zdechovicích kořeny. Tak nám dovolte, aby vám děti něco málo popřáli. Porodnice ve vysoké mítě, mamince se narodilo v Rusu nové dítě. Vítej na světě, slovíčku, je rádi pohladí nožičku. Nejkrásnější ze všech dárků kládá život do kočárku. V jednom z nich teď sladce spínká, naše radost, naše pícha. Teď bych poprosila rodiče, aby přistoupili. Nejdříve se nám tady podepíší do kroužky, jak si dovolíte. Miminko, si dejte sudíčka a pohlídat kolí. Maličko,
A taky pro mamičku. Děkuji. A teď se mu povídá pamětní věc. Ještě chvilku. Dobře, netíkej. Tak tady mi gratulujeme. Děkujeme. Dostane kytičku. Gratulujeme. Já to mám taky. Kytička ti půjde. Děkujeme. Jo, se mám posadit? Jo. Aha, tak jo. To musím vidět. Akorát ne. Na kluky a holčičky. Napřed si jen spolu hrají, z písku staví bábovky. Později si vybírají pera, tušky a ktovky. Čtení, psaní, matika, přibylo pár dalších let. Škola rychle utíká, první láska je tu hned. Roky lásky, dospívání, svatba, zlatý prstýnek. Z dětí je teď znenadání, maminka a tatínek. Své děti vysílají jako krásný dáreček, vnoučata si pochovají, babička a dědeček. Tímto stručným přehledem jsme vám chtěli říct, abyste užívali každého dne se svými malými dětmi, protože to strašně rychle letí. A naše děti to poznávají rok co rok, že školní rok jim uteče strašně rychle a i když vám přijde, že máte ty dny teď s malými dětmi jednotvárné, radujte se z nich. Až budou větší, budete mít větší starosti. Přibudou ty starosti ze školy a pak starosti s tím schánět dětem prstínky. Prosím, prosím. Pan starosta.
Tak na zdraví a na úspěch vašich dětí. Děkujeme, že jste přijmuli naše pozvání.